Nikam nechoď. Jo, tak udělala pohyb nohou a ona se rozešla. To je právě to, že ona na to teď zvykla. Takže až se třeba na to podívá, že to zvládne, tak si řekneš to. Jo. A můžeš si vědět. Aha, to je ono, super. No, perfektní, jo, takže to bylo výborný. Jsem taky zajímavý. A takhle tahle doba byla akorát, můžeš i další dobu, jo, postupně trénovat, aby vydržela. A nedělá to úplně kratičky, že jenom půl vteřiny, vteřiny. Prostě teď to bylo třeba 5 vteřin, 10 vteřin a bylo to úplně akorát. Až to pak na tom videu budeš mít. Když by ti vybočila, třeba teď, tak jenom podržíš tu šnuru, počkáš, až se najde a pustíš ji tak a pustíš ji ještě do 6 vteřiny. Můžu i podle pochválit? Jo, ano. Když se tam vrátí, tak bych klidně řekla, jako, že to je ono. Když vybočí, neříkám nic. Jo, a počkáme se tam, když se vrátí. Když se třeba i vrátím, já vám třeba to vůbec neřeším, jsem ti včera zapomněla říct, že mi to, že tohle mě vůbec nevadí, že se otáčí, motá. Úplně jedno, když tam ty pamětky nebudou, tak to tak dělat nebude. Tak, teď jsi chtěla, že to nemá, super, výborně. Výborná. Tak, krásně to poznala, jo. Šla si na druhou stranu, vyskazila se, a tady to bylo. Poznala, že jo. A když ti třeba právě takhle, že se ti halabala rozejde do toho pomyslu, tak ti prostě dostává. Já bych upozornila, že ať ti přesluží. Ten občas ní ten pomysek rozejde se ti 10 cm třeba od vlastnosti. A tam už bych jakoby přibrdila, ať si tam ten nos dále. Ať nejde halabí. Tak, tam má, jo, to má ten předník, jo? A už bych ji chválila, už bych ji chválila. Už jak tomu chvála, to tak bych ji chválila. No, dívej, co ty tu máš. Ano, šmanko, to tam je ta bašta. Tak tam budeš mít ještě jeden, že jo, další. Super, jo, tak ano. Tak toho druhého. Super. Jsem se neměla uvědomit, co s ní děláme, ale u toho druhého předmětu, hned jak k němu čuchne, tak ji začni chválit, ale nechoď k ní, jenom ji hrozně chval. A až si lehne, tak s ní půjdeš, jo? Super. Ten předmět ani nemusíš takhle úplně schovávat, jo? Tu krabičku jo, ten předmět nemusíš až tak, jo, jakoby. Tam mě až tak nevadí, když to trošku uvidí. Ono to není tak svítivý, máš to tmavý, takže v pohodě. Mám tamhle tamasek nebo co teď? Tak, a teď to rozejčí, prosím tě, dáš jí, jakoby. Vezmeš si tamasky, půjdeš sem a říkáš jí to čeká. Když se zvedne, tak si tam chodí položíš zpátky. Půjdeš sem a dáš si 3, 2, 1, tak a vrací. Vhodná, teď už můžeš říct, lehni normálně, tak lehni, čeká, dáš 3, 2, 1, lehni, a už se je zároveň učí, že to prostě zvedat nesmí, jo, čeká, lehni, dobře, čeká, tak, a pak ten poslední hodíš mezi patky a řekneš to pak, jestli umíš si ho nevzít, umí to už mimo, nedělali jste to nikdy, že před ní dáš pomasek a na povel si ho bere. Nedělali jste tohle. Někdy jo, ale nevím, jestli... Jako jestli to neumíte, tak si to teď nedělej. Jenom jí ho tam hoď a řekni... Ne, hodíš ji ho pak mezi patky a řekneš stopa. Stopa! Tak, to je ono. A rozejdi si. Ještě. No dobrý, ona už to pochopila. A já tam vždycky podpořím, řeknu stopa a udělám malý krok dopředu. Ten krok, protože jo. Ona i na to je nádherný. Nechtěla jsem tou rukou. Jo, přesně tak. Ne, to hodně zpívá třeba ta druhá sena, tak vůbec se ruky nechce chodit. Přesně tak, tou rukou ne, ale tím, že řekneš ti stopa a uděláš malý krok a časem už bude reagovat jenom na tu stopu. Pak mimo stopu naučíš jí takovou tu hru, že jí to dáš mezi patky a až se na tebe podívá, tak jí řekneš jo, nebo čip, aby si to snědla. A pak to použiješ i v té stopě, že bude vědět, že nesmí chodit. Teďka si nejsem jistá, jak daleko před tím lomem dáváš ten pomysek, dáš je to nějak špatně, ona ho dávala
hrozně hledávala. Já jsem měla tak čistý, tak pět kroků. A zatím jsem se taky snažila mít aspoň pět kroků, protože nechtěla jsem hned za, aby mi to hrozně rychle nezlomila. Já už jsem to nezaznamenala, že by to tam hrála. Super, ty jsi panenka šikovná. To je super. Ano, je tam. On je tam. Parádička, on tam je. Ještě kolik máte Dobrutka. Kde je okolí Dobrutku? Kde je ta Dobrota? Ještě počkej. No co tam máš? Kde to máš? Jo, to je ona. Ano. Tak ve středu. Panenka. Tak ve středu a venku. Tam. Je to tam. Je to ano, tam. Ano, super. Mimo tu stopu, jo? Ona ještě nemá ty reakce z toho tréninku mimo té stopy. A to se naučí. Tohle je jenom tím, že jste to nedělali mimo. Že to je super v pohybě. Já jsem to chtěla jenom vyzkoušet, jestli to třeba nebude stačit, ale ona bude potřebovat to dělat hodně mimo tu stopu. A bude to, uvidíš, jak to se rychle zlepší. Jo? Jako tohle jsou nepodstatné věci, jo? To se každý to naučí. Nenaučíš ho dobře stopovat, když nechce. A ona perfektně čuchá a radši chce jít stopu, takže to je třeba pro mě důležité. No. Šikovná holka. Tak je hodná. Tak, víš, a teď byl druhý předmět, ona si myslela, že bude konec. Mm-hmm. Proto tak stála, víš, že to byl ten druhý. Takže teď to budeme pokračovat. Tak, zase si tam dej. Tak, já to pak dělám tak, že dávám jakoby ne, aby byly takhle u sebe v rečku. Mm-hmm. Papí, ale dělám to tak, aby to mělo jakoby návaznost. Aha, jo. Tak, a pak ten poslední teda dáš Jo, a pak jí řekneš to stopa, až to tam hodíš, tak s tím zároveň řekneš to stopa. Jo? Stopa! Tak, to je ono. Super. Výborně. Teďka si pohlídej, aby jsi jedla všechny, teď už to nepovedlo, nevadí. Mhm. Jo, aby si právě si vnitřím do toho vybíral. Jo. Krásné. Ty, aby to bylo to primulý rozvětí, ale zase je to úkol, musíš to vybírat, abys mohla jít dál. Mhm. A když nějaký nesebere, tak ji normálně vrátím, ukážu jí tady, ho nechala. Jo, aby byla pečlivější příště. A ona pěkně to rozvětí teď, jak to pak nic ležela. Můžu trošičku přesukovat. Nepustí dál, no, takhle jí nech tuhle vzdálenost, až se vrátí do té stopy, aby ti došla až do toho lomu. Tak to nevadí, když jde do tebe, jo, nech jí, až si s tím poradí sama, jenom jí nepouštěj na další vodítko, než máš teď v ruce. Super. Tak. A zase, stejně jsem říkala i Dáše, nechválí, protože ty si nejseš jistá, že opravdu v té stopě jakoby není. Ona jenom tak jako šla, ale nečuchala dobře. Jo? Takže teďka tam čumí na nikoho, tak řekni jinou. Stopa? Stopa. A nic neděj. Nepomáhej jí a začne sama čuchat. Tak. Ještě počkej. Teď by zase řekla. Stopa. Tak. A počkáme, aby... Ona už to cítí tam. Ten ano, musí, tam ale nepouští tam. Jo, znova. Stopa. No. Jo. Papa. Tak. No, teď hledá vyloženě ten pamas, že nechce jít ten pas. Teďka, když je takhle přesečená, tak bych ukázala rukou do té stupy. Tam tam něco dávají. Nedávej tam nic. A normální úplně vytěšla. Tak. To je ono, super, výborný. Paráda, to bylo dobře. Ty snažím chvilku počkat, aby to tam zkusil sám hodit, pak to začne, že fakt dá ten nos a dojde jim to, jo? A když to prostě nechci, že tamhle někoho viděla ještě, že jo, tak to trošku rozmýšlo, tak v tu chvíli to řeším tím, že ukážu na stopu a když tak ho provedu úplně skrz, jo, víš by to. Tak a super, ježiši, to je ona! Divoká velká svačina tady čeká zahrabaná! Ty bláho! Super. Tak to je co? Šikovná, co tady dostala? No, výborně. Šikovná. Takový oběd?